Vítám vás u závěrečného bloku Brněnského kulturního fóra, který budeme věnovat druhému životu věcí. Jako první se představí s iniciativou Retrouse paní Marie Resová, která nám představí, jakým způsobem můžou být staré věci nově a kreativně využity. Moc se na to těšíme. Dobrý den, tak děkuji, že jste vydrželi až do této chvíle a doufám, že se nebudete nudit. Já bych vám velice ráda představila projekt Retrouse, který v Brně funguje od srpna 2016 a je provozován obecně prospěšnou společností Amerfo. Vlastně my fungujeme díky podpoře odboru životního prostředí a úřadu práce, který přispívá na platy našich zaměstnanců. Na úplný úvod vám řeknu, o čem to vlastně je. V Retrouse se snažíme opětovně využít předměty vyrobené před rokem 1989, které už lidé doma nepotřebují, ale jim je líto vyhodit. Jsou to nejrůznější knížky, časopisy, nádobí, běžné vybavení domácnosti, tak jak ho znáte z domácností babiček, dědečků. A já mám pro vás připravený košík těch věcí a nechám ho mezi vámi kolovat. Možná někteří z vás poznají ten obal. To byl nákupní košík v samoobsluhách před rokem 1989. Můžete si všimnout, že nabídka opravdu nebyla velká, když rodina nakupovala do podobného košíku. Věci si prohlédněte a když něco vás zaujme a nějakým způsobem byste to dokázali využít, vezměte pro svoje potřeby. Doufám, že se košík vrátí prázdný. Tak, já si dovolím ho poslat. Ještě jedna naše kolegyně, naše zaměstnankyně, ve volném čase vyrábí takové roztomilé předměty ze zbytků vln, tak když budete mít komu darovat, tak taky si poslušte. Tak. Já to pošlu k vám a pošlete dál potom, jo? Děkuju. Takže iniciátorem tohoto projektu je brněnský historik dr. Pavel Paleček, který je zakladatel sociálního podniku Amerfo, zřizovatel muzea v krytu 10Z na Husově ulici v Brně, muzea Franz Kafka Špitála a tvůrce dokumentárních filmů mapujících období druhé poloviny 20. století. No a náš projekt vznikl společně s Reuse a Renap, které provozuje odpadová společnost Sako Brno. V současnosti máme 3 provozovny. Jedna je na Orlí 8, to je informační point, kam může přijít kdokoliv a jednak si některé předměty odnést anebo přinést z těch darovaných. Potom máme větší externí sklad na Drobného 45A, kde je výhoda, že můžete přijet s automobilem a při vyklízení přivést knihy, těžší věci a přímo darovat nám. A pak máme balící a čistící místnost na kolišti, kde ty předměty třídíme a čistíme. Toto jsou prostory na Drobného 45A. Vlastně, aby projekt byl udržitelný, tak spolupracujeme s městem, které nám nabídlo tyto prostory kdysi dávno tam, je to poblíž Bobby centra, tak to byly vlastně prostory, kde byl obchodní dům Byla, ale tyto prostory už jsou nevhodné pro používání, jsou odpojeny od sítí a díky tomu jsme je získali do zápůjčky od města Brna. Tak to vypadá malá provozovna na Orlí 8 a teď si vysvětlíme principy fungování. My vlastně oslovujeme veřejnost, aby předměty vyrobené před rokem 1989, pro které nemá využití a nechce je vyhodit, darovala nám. Nacházíme způsoby, jak můžou dále posloužit. Chodí k nám kurátoři z muzeí, galerií, fundusů, divadel.
jako rekvizity pro filmové produkce, studenty uměleckých škol a věci běžného vybavení jako nádobí a drobné předměty nabízíme i sociálně potřebným. My vlastně věci zdarma dostáváme od veřejnosti a zdarma je rozdáváme. A tady máte příklady institucí, kde darované věci našly další uplatnění. Jsou to prakticky všechna muzea. Za těch 9 let projektu se nám podařilo oslovit většinu muzeí z České republiky a někteří s námi spolupracují pravidelně. Moravské zemské muzeum, Muzeum města Brna, Moravská galerie, Janáčkovo a Mahenovo divadlo, Vida Science Centrum Brno, Retro muzeum na Statku, Fantasy muzeum Červín, Technické muzeum Brno i Praha, Národní muzeum Praha, jako kuriozita Muzeum olomouckých tvarůžků, které když ho zakládali, tak vlastně jsme jim pomáhali s vybavením běžných věcí, jako byly konvičky na mléko a předměty, v kterých se vlastně vyrábí sýry. Potom jedna z posledních věcí je Národní divadlo Moravskoslezské Ostrava, které připravuje inscenaci Pér Ginta a potřebují obrovské množství svatebních šatů. My teda jsme svatební šaty měli asi 7 u nás, ale hodily se jim i bílé textilie, krajky, nejrůznější rukavičky a další předměty. Potom se nám podařila navázat spolupráce i se Slovenským poľnohospodářským muzeem. Ti si odvezli některé drobné zemědělské nástroje. Velkým objemem knih, které prošly vlastně naším projektem, s těmi nám pomáhá i knižní záchranka. Dřív jsme měli několik projektů takzvaných veřejných knihovníček, určitě je všichni znáte a seznámili jste se s nimi, ale v Brně ty 2 projekty, které jsme měli ve spolupráci s Mahenovou knihovnou, tak ty skončily, takže v současnosti většinu knih, pokud se tam nepodaří vytřídit nějaká odborná literatura, třeba technická, zachraňuje knižní záchranka. Pak spolupracujeme s městskou částí Brno-střed na akci Betlémské dary. Ta se koná vždycky okolo 3 králů, kdy na akci rozdáváme užitečné předměty návštěvníkům této akce. Pak další sociální projekty magistrátu města Brna. Tady jsou nejrůznější příklady dalších institucí. Vy vlastně, když si nás najdete na Facebooku, tak se snažíme průběžně zveřejňovat fotky těch předmětů, které jsme vydali s popisem té instituce, která je přijala. Tady třeba etnografický ústav Moravského zemského muzea, ty paní kurátorky k nám chodí pravidelně, tak u nás dokázali najít čelenku svatební, kterou si zařadili do svých sbírek a propojili je s fotografií novomanželů. A vlastně podle té čelenky, která byla přímo na míru šitá a vyšívána k těm svatebním šatům, dokázali dohledat, o koho se jednalo. Jo? Takže vlastně doplnili si k fotografii a k příběhu svatebčanů i tuto čelenku. Potom věci běžné, dekorační, dáváme i do tombolu plesů různých studentských organizací, dobrovolných hasičů, spolků. Spolupracujeme s Charitou Brno, Armádou spásy. Velice krásná spolupráce je s Alzheimer centrem v Chrudimi. Ty sociální pracovnice, které se starají o program klientů, vytvořili takzvané síně vzpomínek pro svoje klienty. V suterénu té budovy udělali takovou jakoby místnostku, kde dali třeba šicí stroj, takový kredenc, který byste řekli, že je kredenc po babičce, a do něho nejrůznější předměty. A ti klienti vlastně, když jdou v rámci procházky, krásné i fotografie nám poslali z toho, jak jde prostě několik klientů s těma chodítkama a teď oni přijdou k tomu
kredenci a můžou si vytahovat šuplíky a najdou tam třeba mlýnek na maso, nebo najdou tam nějaký šálek a najednou poznávají věci a mají pocit, že jsou jakoby doma, že jsou zpátky mladí. Jihomoravské muzeum ve Znojmě mělo taky velice zajímavý projekt, takovou stezku poznání pro děti, právě že úplna těch předmětů, o kterých byste si řekli, to už nemůže být k ničemu, tak kreativní kurátoři nebo lidé, kteří s nimi umí pracovat, například u nás v Brně tady divadlo Radost, nesmírně šikovné pracovnice toho fundusu dokáží vyrobit pro inscenaci, naposledy to byl budulínek, tak ze starých šufánků nasvařovali si to a udělali si podobně retrohrádky Velké Opatovice. Sokolské muzeum Praha, to jsme dostali od jedné staré dámy, která ještě v 90 letech je aktivní sokolkou v rámci svých možností, velkou krabici biletínů a různých výročních knih ke sletům a podobně a říkala, prosím vás, udělejte s tím něco, nebo mladí to vyhodí. A tak jsme zkusili se optat a opravdu všechny tyto časopisy a biletiny Sokolské muzeum Praha přijalo. No a máme i takovou maličkou, jako tady v Zámoří. Čirou náhodou vlastně náš pan ředitel, historik Pavel Paleček se potkal na nějaké zahraniční cestě s ředitelem Fairfield muzea z USA a pro ně zase bylo nesmírnou vzácností to, co vy jste tady možná potkali, a sice tady ten plastový košíček a plastové výrobky. Oni prostě plastové výrobky nezažili, tak jak byly tady běžné v druhé polovině v 20. let a bylo to pro ně neuvěřitelně kuriózní. Ráda bych se zmínila o svých kolezích, protože Amerfo je sociální podnik, který zaměstnává osoby se zdravotním postižením. V projektu Retrouse díky tomu našlo trvalé uplatnění 20 zaměstnanců, kteří mohou pracovat na krátké pracovní úvazky, což je věc, která se dneska velmi těžce zhání a lidé vlastně, když potřebují úvazek kratší, tak velmi těžko vzhledem ke svému handicapu toto nachází. Díky různorodosti té pracovní náplně mají uplatnění jak vysokoškoláci, to jsou kolegové, kteří se starají o styk právě s muzeí, s kurátory, tak i kolegové, které mají velmi omezené pracovní možnosti. Jsou u nás zaměstnanci s duševními handicapy, s tělesným postižením a opravdu díky té pestrosti se dá najít uplatnění pro všechny. No a kdybyste si o nás něco chtěli přečíst, můžete se podívat na naše webové stránky, na náš Facebook a pokud vás napadá, že byste třeba uměli ve své kreativní práci využít tyto předměty vyrobené před rokem 89, neváhejte nás kontaktovat a určitě se můžeme domluvit na spolupráci. Já vám děkuji za pozornost a jestli budete mít nějaké otázky, velice ráda je zodpovím. My děkujeme také moc, paní Ryslová. Otázky si jistě nechte na pauzu, která bude následovat po performance před místodržitelským palácem, tedy po 18. hodině. V tuto chvíli já vám moc děkuji za váš příspěvek a pošlu na pódium zástupkyni Ekologického institutu nadace Veronika Helenu Továrkovou. Institut Veronika se ekologickou udržitelností a celkově udržitelností dlouhodobě zajímá a paní Továrková nám dneska představí udržitelné přístupy právě v jejich činnosti. Ať už to bude o recyklaci materiálu, upcyklaci či druhém životě věcí.
Dobrý, už skoro večer. Mám tam hodně obrázků, jsem si říkala, že když už jsem poslední, tak bude potřeba to trochu odlehčit a možná i trochu rozpohybovat, protože už toho budete mít za sebou hodně. A možná ještě, abych to uvedla na pravou míru, protože ten institut a nadace, to není divu, že se to lidem motá, protože nás je taková celá rodina organizací Veronika. Vzniklo to všechno už v 80. letech. Od počátku u toho byli vlastně lidé jak z ochrany přírody, tak právě z kultury, takže máme k té kultuře už vlastně od počátku hodně blízko. A tím, že to funguje tak dlouho, tak vlastně nás je těch organizací víc. A tady je konkrétně nadace Veronika, kterou teda vedu já, a to jsou moji kolegové, se kterými pracuju. A já jsem si říkala ještě na začátek, než vám řeknu, co konkrétně děláme právě v oblasti toho reuse a cirkulární ekonomiky, tak vám jenom úplně v krátkosti představím tak trochu, co děláme obecně, nebo co by třeba pro vás mohlo být zajímavé, pokud už to náhodou neznáte. Možná jste někdy slyšeli o takové vzorové ekologické obci Hostětín, ve které funguje opravdu velká řada různých ekologických projektů a jsou propojené všechny dohromady. Je tam obecní výtopná na dřevní štěpku, přírodní čistírna odpadních vod, funguje tam vlastně v pasivním domě tady takové vzdělávací centrum a ekopenzion, taky moštárna, ukázkový sad se starými odrůdami, přírodní zahrada. Tak zatím společně jako Veronika stojíme, to se podařilo nějak společně i s obcí a s dalšími vybudovat. Tahle ta obec má pro představu třeba tak 8 až 10krát nižší ekologickou stopu nebo i uhlíkovou stopu než běžná třeba srovnatelná obec. A samozřejmě, kdybyste chtěli, tak se na to můžete přijet podívat, dá se tam ubytovat, přijet na nějaký vzdělávací kurz. Dá se i vymyslet, jak se tam dostat, protože když třeba se tam nemůžete dostat sami, nebo by se tam rádi vzali kolegy z vaší instituce, nebo z vašeho týmu, nebo ze školy, třeba studenty, tak i to se dá vymyslet, protože třeba studenti z konzervatoře se k nám pojedou podívat díky tomu, že jsme společně udělali benefiční představení a tam se vlastně podařilo, krom peněz pro nás, tak se vlastně v rámci dražby podařilo vybrat i prostředky, aby vlastně oni všichni, celý ten tým, mohli jet do Hostětína právě na ekologický klimatický program. Takže pokud třeba je to něco, co by vás ve vaší instituci nebo se studenty zajímalo, tak jsme vždycky otevření nějakým příležitostem ke spolupráci, jako je třeba tady tahleta. A zároveň jsem si říkala, že tu třeba budete z nějakých institucí a organizací, tak co dělají kolegové z institutu Veronika, tak vám můžou zpracovat nějaký klimatický plán nebo environmentální audit fungování provozu té instituce. Mají za sebou velkou řadu, momentálně třeba dělali právě pro brněnské JAMU. A zohledňují se tam samozřejmě nejenom ty technické věci, třeba kde jsou nějaké tepelné úniky v budovách, ale samozřejmě i ty lidské faktory, které taky často brání environmentálním opatřením, jak už to tady zaznělo, když třeba osvětlovači stávkují proti vegetariánskému cateringu. Tak. A pokud se vám nepodaří ani jedno, ani druhé, tak si můžete aspoň kousek té naší práce tady takhle koupit ve formě hostětínského moštu. Máme mimo jiné moštárnu se s dalšími 3 neziskovými organizacemi. Vidíte, že i princi Charlesovi alias králi Karlovi se podařilo našetřit si na cestu do Hostětína, takže taky přijel už asi před 15 lety, aby se na to podíval. A tak to je taková jenom malá reklamní vsuvka, že když budete třeba někde v kavárně a nebudete vědět, co si dát a budou tam mít hostětínský mošt, tak si ho můžete dát a tím nás takhle podpoříte. Tak. My jako nadace se jako každá nadace zaměřujeme na podporu projektů, které souvisí s naší misí, což je ochrana přírody, krajiny a klimatu. Kdyby vás zajímalo, jaké konkrétně ty projekty jsou, tak máme takovouhle mapu v aplikaci Mapotik a tam je všechny najdete. Dneska už jich je třeba víc než 700. A jenom pro představu, jak můžou vypadat, tady třeba lidé z Brna Vinohrad, kteří nemohli najít zahrádky, tak si vybudovali vyvýšené záhony v zahradě centra pro seniory. Tady třeba vinaři z Velkých Němčic společně kompostují ty matoliny při lisování vína.
tady zase iniciativa paběrkování po Brněnsku dozbírává zeleninu, ovoce, o které už třeba není zájem, protože se ho urodilo moc. Tak to jsou takové příklady projektů, které my podporujeme. No a kde na to bereme peníze, konkrétně tady na ty malé ekologické projekty, tak právě to už se dostáváme k tomu reusu a k cirkulární ekonomice. A provozujeme tady v Brně 2 dobročinné obchody na Pekařské a Palackého třídě. A už jsme tady dlouho, tak možná jste se úplně už dlouho neprotáhli, tak já zkusím takové cvičení. Kdo třeba z vás někdy byl v nějakém našem dobročinném obchodě, jestli zvednete ruku. Super, tak tady je vás hodně, tak to mám radost. A takže víte, jak to funguje, můžete vlastně darovat jakékoliv hezké věci, které sami nevyužijete, my je potom prodáváme a právě ten výtěžek z toho prodeje slouží k financování tady těch drobných ekologických grantů. A takový obchod nebo 2 obchody vytváří i spoustu dalších příležitostí, jak a kde s dalšími lidmi spolupracovat. A vlastně nám o to jde, aby se kolem toho vytvářela nějaká komunita a ty principy se šířily dál. Tady tohle jsou zrovna děti ze základní školy Heuréka, kteří přišli darovat a seznámit se s principem dobročinného obchodu, ale jinak toho děláme velkou řadu. Snažíme se třeba klidně půjčovat návrhářům doplňky, když fotí, nezávislým divadelním souborům darovat kostýmy, prostě vytvářet takovou komunitu kolem toho obchodu a právě na principech cirkulární ekonomiky. Takhle, jak tady vidíte, jak jsou tady třeba děti, tak se k nám chodí fotit i různí naši příznivci, aby vlastně ty obchody propagovali. A jsou to třeba taky lidi z brněnské kultury, tady zrovna zpěváci Aleša Niga, Lucka Kašpárková z opery Diverzi, mimo jiné, a tady třeba Katka Jebavá, herečka, pedagožka a její studentky, které si u nás byly vybrat kostýmy právě do svého divadelního projektu. Tak. Protože většina toho, co se v těch obchodech daruje a taky prodává, jsou oděvy, nejvíce lidi darují oblečení, tak to samozřejmě znamená i velké množství textilního odpadu, se kterým my už dlouhodobě bojujeme, tak jako všichni, kdo něco takového dělají. A to nás vlastně vedlo už asi v roce 2018 k nějaké spolupráci s návrháři a poté se studenty módy, aby se všechny ten odpad nemusel vyhazovat a aspoň některý se zpracoval na nové modely. A to hlavně proto, abychom na ten problém mohli upozornit, protože lidi si často myslí, že když k nám ty věci donesou a pak se zase nakoupí ty nové, tak je to všechno v pohodě, ale je potřeba ukazovat, že toho textilu je opravdu ve světě moc a nekonečné množství a že ani tím, že se to jenom daruje k nám, se všechno nevyřeší. A tady vidíte nějaké modely, které právě vytvořili studenti ze skvělého brněnského oboru na Střední škole umění a designu. Ten obor se jmenuje Ekotextil design a my s nimi dlouhodobě spolupracujeme. Oni vlastně tady tu upcyklaci textilního odpadu dělají v rámci 1. ročníku jako stabilní součást výuky. A tady ten krajní model, tak to bylo dokonce, když jsme tady tu upcyklaci učili i studenty z Bosny, ze Střední školy umělecké, kteří tady právě přijeli na nějaký výměnný pobyt. Tak, takhle třeba vypadá přehlídka, kterou potom můžeme s těmi modely dělat, což je skvělá příležitost vlastně s lidmi mluvit o těch tématech, protože přehlídka je hrozně atraktivní věc, na kterou vám přijde spousta lidí a najednou jsou jako ochotní poslouchat, co jim říkáte třeba i o dalších věcech. Tady to zpracování odpadu pak vede k dalším spolupracem. Dělali jsme třeba několik studentských soutěží. Tohle konkrétně je třeba vyřazený obalový materiál Českomoravského cementu a studenti navrhovali nové tašky právě z toho vyřazeného materiálu. A tím, že využíváme vlastně různé odložené zdroje, tak nás to přivedlo i ke zdrojům dalším, specificky jihomoravským. A to jsou odložené všední kroje z podluží, z oblasti kolem Břeclavy Hodonína. Možná si řeknete, to nejsou žádné kroje, ale jsou to tady třeba tyhle ty jupky nebo sukně. Tady to má dokonce ta slečna přehozené tak jako skoro pončo, tu sukni. Takhle vypadají všední kroje, které se nosily běžně každodenně, ne na hody, ale třeba k sousedce na kafe nebo do kostela. A lidi je dnes vyhazují, protože už je nenosí a neví, co s nimi. A my jsme právě začali nějak zachraňovat a společně s návrháři, studenty módy zase vracet zpátky do oběhu, zase prostřednictvím nějakého focení a akcí. A ono to zase na sebe nabaluje právě každý takovýhle odložený zdroj, který dokážete nějak využít, tak pak zase nabaluje další a další různé příležitosti k tomu se s lidmi potkat.
Takže děláme benefiční krojové burzy, lidi mají obrovskou radost, že si můžou něco takového pořídit a třeba tím přispějí ještě na nějaký konkrétní ekologický projekt. A taky třeba některé ty jupky darujeme do divadelních představení, tohle zrovna mikroteátro a vrpky se nám zelenají. A děláme i konferenci, před celý ten projekt jsme pojmenovali Folklore's Not Dead, folklor není mrtvý. A tam si třeba i muži můžou vyzkoušet poprvé v životě vyšívat. Tak. A děláme i workshopy, což je teďka nedávno spolupráce s umělkyní Terezou Buškovou, českobritskou, kdy si lidé vlastně pletli takovéhle koruny z orobince. To se potom použilo do jejího výsledného procesí a uměleckého projektu. A zároveň pro nás je to vlastně příležitost vlastně mluvit o té rostlině, což je rostlina, která se třeba používá hodně do těch kořenových čistíren odpadních vod, takže lidi si třeba pletou z orobince nějaký objekt nebo čelenku, ale zároveň je vlastně možnost tam zase dostat nějaké environmentální téma, ke kterému by se jinak nedostali. A podobně je to tady s tímhletím projektem, tady jde zase o využití něčeho, co taky někdo nechce, a to je borit, invazivní rostlina, kterou se dřív barvilo na modro a dnes se už nepoužívá a dnes vlastně musí ochránci přírody tady tuhletu rostlinu vytrhávat v chráněných územích a pak ji tam vlastně nechávají už jenom zaschnout, případně jenom odvezou. Tak my jsme zkoušeli jsme obnovit to barvení, tady jsme trhali právě se studenty ekotextil designu přímo v Brně na Hádech. A zase je to příležitost s nimi pak mluvit o tom, co jsou to invazivní rostliny a proč je to nějaké chráněné území a proč třeba se ty invazivní rostliny šíří víc kvůli klimatické změně a tak. Takhle vypadají ty výsledné modely, které oni vlastně od té rostliny, zpracování pigmentu, návrhu, nabarvení si na konci i nafotili a dokonce je předvedli, dokonce až ve Vídni. Jsme měli společnou přehlídku. A tady třeba další z těch modelů. A další takový zdroj, který jsme objevili, že je vlastně něco, co se běžně nevyužívá, co se jinak vyhodí, jsou třeba květiny ze zahradnictví a květinářství, které pokud jsou už třeba odkvetlé nebo mají nějaký škaredý list nebo prostě nejsou podle té nejlepší jakosti, tak je zase vyhazují. A s tím děláme takovéhle benefiční květinové bazary, kam vlastně můžete přijít i vy třeba darovat nebo si nějakou tu rostlinu koupit a zase víte, že podporujete nějaký konkrétní ekologický projekt, na který ta daná akce vždycky jde. Skvělé je, že se vlastně může zapojit kdokoliv. Já tomu říkám třeba nízkoprahové dárcovství a nízkoprahové dobrovolnictví, že je to opravdu dostupné pro každého, že tím dárcem nemusí být jenom nějaká bohatá nadace nebo velký podnikatelka, ale může to být prostě kdokoliv. Tak a jeden ještě z dalších takových projektů, který tady v Brně běží už 27 let, tak jsou vánoční jedličky v květináči a zase je to na principu vlastně předcházení vzniku odpadu, kdy tím, že si lidé koupí sazenici jedličky v květináči před Vánoci, tu si nazdobí a pak ji na jaře zasadí společně s námi, tak nejen, že neplýtvají třeba těmi řezanými vánočními stromky, ale zároveň ještě pomáhají vracet jedli do lesů v okolí města Brna. A v posledních letech se snažíme, aby se to dostalo i k lidem, kteří by si to třeba jinak nemohli dovolit, nebo prostě by se k tomu projektu nedostali, takže máte možnost vy zasponzorovat někomu jedličku, kdo ji potom dostane, kdo jinak vlastně by se tak do toho projektu nezapojil. A ještě taková na závěr tip, když budete hledat třeba nějaké zajímavé firmy, které pracují s udržitelnými principy, tak jsme součástí vlastně takové velké soutěže SME Enterprise, která je celoevropská a jako nadace Veronika zaštiťujeme České kolo. Pořádá to celé Generali Česká pojišťovna, nebo Generali po Evropě. A za těch několik ročníků tam vyhrálo už docela velká řada zajímavých firm, které často pracují taky s odpadem nebo s cirkulárními principy. Tohle zrovna je firma InEcoTeam, tady z Tišnova, kdy tady ta paní, která je zakladatelka, si v 90. letech řekla, že chce nějaké podnikání, co pomáhá přírodě, takže dělají technologie, které čistí vodu. A tady z loňského ročníku vítěz Biouhlírna, kteří zase dělají biouhel, konkrétně teda taky v Tišnově, to zrovna se tady tak sešlo. A vzhledem k tomu, že ta soutěž má teď uzávěrku, tak pokud byste třeba o nějaké zajímavé takové firmě malé a střední věděli, tak určitě
pošlete jí odkaz na přihlášku, ať se přihlásí ještě do pondělka, to můžou stihnout. A to mě teďka ještě vede k tomu, že já jsem se tady pro vás vzala taky jako malý dárek. Pokud kreslíte, tak právě biouhel, což je úžasná věc, která pomáhá vracet uhlík zpátky do půdy a zpracovávat třeba odpadní biomasu jako větve a podobně, tak tady ti biouhlaři dokonce vyrábí i úhel na kreslení. Dali mi tady pár vzorků, takže pokud kreslíte, tak si tady pak přijďte vzít kousek biouhlu. Je to z vrbového proutí vlastně vyrobené. A můžete tím normálně kreslit a rozmazávat, stínovat jako s uhlem. Tak já jsem si teďka vzala svůj telefon místo tady toho posouvátka. Tak. A ještě poslední pozvánka, kdybyste se chtěli o změně klimatu a o tom, co s tím dělat, dozvědět víc, děláme klimatickou akademii právě v Hostětíně, vždycky v létě, v srpnu a pak další setkání v listopadu, ale je to takový vlastně několikaměsíční program, takže se určitě přihlaste. Sejdou se tam vždycky lidi opravdu jako z nejširších různých míst, institucí, škol, obcí, z kavárny, lidi, kteří třeba mají nějaký komunitní projekt a je to hrozně fajn akce. A úplně na závěr, tady na nás kontakty, kdybyste nás chtěli sledovat na Facebooku, na Instagramu a kdybyste si řekli, že se vám líbí to, co děláme, tak nám můžete rovnou tady třeba poslat tady přes ten odkaz peníze na darujme.cz. Tak díky za vaši pozornost. A nezapomeňte si přijít tady pro biouhel. A já jsem si jenom ještě vzpomněla, že já jsem právě na tu klimatickou akademii svou vzala i pár plakátů nebo letáků, kdy jestli náhodou třeba máte možnost to někam vzít, kde by to někdo viděl, tak budu hrozně ráda, když si třeba stavíte a vezmete si. Děkujeme, Heleno. Tak a nás na úplný závěr brněnské čeká nevšední zážitek v podobě site-specific performance od seskupení Buzzmac Entertainment s názvem Důvody pestrokvětosti. Dovolte ale, abych se v tuto chvíli, než se přesuneme před místodržitelský palác, kde performance proběhne, s vámi rozloučila. Poděkovala každému jednomu z vás, že jste si našli čas na to, abyste se zajímali o brněnskou kulturu a že vám dění v našem městě v oblasti kultury vůbec není lhostejné. Děkuji taky speciálně všem našim hostům, i těm ze zahraničí a budu se těšit na setkání s vámi zase příště. Po představení před místodržitelským palácem ale určitě ještě nemusí končit večer, vrátíme se zase zpátky sem k občerstvení a cateringu a bude ještě spoustu prostoru pro networking. Děkuji vám za pozornost a budu se těšit zase příště.